Ruku líbám dámy, poklona pánové, vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, protože právě začínáme. Svaťa Pluskal, legenda fotbalu, který tam plně pracoval, vybral, když jsme hráli na Bohemce. A říkal, že hledali levý křídlo a já jsem manželce říkal, že já neumím levou kopnout. A ona se jí tam líbilo, jak říkala, nech to bejt. Patrik, ta jeho levačka, ta jeho technika byla naprosto famózní, plus takový, já vždycky říkám, že někteří hráči jsou hezký, někteří jsou oškliví, jakoby na pohled, Patrik je vlastně ještě k tomu všemu fantastická figura. Začíná další díl Ušáku a vy už dobře víte, že to první, co uvidíte, bude domácí úkol, tedy krátké video, které připravil host, který už se posadil do mého červeného křesla. Nazdar, Miro. Čau, Miro. Čau, Miro. Počkej, volá Zelí zrovna, počkej, já ho vypnu. Vidíš? Tak poslouchej, Miro, tak sedím tady na tom tvém místě, no, tak počkej, já ti to budu popisovat rovnou do kamery. Jo? Tak hele, vidíme se v Ušáku, jo? Čau, čau. Tady v Liberci, podívej se na to, nádhera, jo, nádhera ti to tam pošle. Nedivím se, že tady teď vidíte každou chybu, to je fantazie, nádherný stadion, nádherný okolí. Pro nás trenér je to tam trošku složitější, protože vlastně z té spodní lavičky kolikrát vidíš daleko hůř, vidíš nic, ale jsou tam zase emoce. Máme nový trávník, zatím se trhá, máme nový mužstvo. Zatím to moc nefunguje, fotbal nás tu všechny baví, samozřejmě patří k tomu i nepříjemný období, ale já věřím, že se zase nakopne a půjdeme dál. A abych ti ukázal, v jaký jsem ještě kondici, tak si teď jdu dolů hodit do posilky, tam kde to nemáš pár skibů, abych teda ukázal, že pořád na sebe makám a díky Liberci se a svým kolegům, Pavlovi Medinskému, Leňákovi Mirečkovi a Márovi Čechovi, Kolundičákovi Fukinovi se cítíme ve velmi dobrý kondici. Můj dnešní host, Pavel Hovtych. Vítám tě, Pavle. Ahoj, Miro. Musím říct, ty bys taky jednoho otrávil, když jsem viděl ten domácí úkol, v jaký seš kondici, co tam předvádíš. Gram tuku nikde, a to jsme skoro stejný ročník. Je vidět, že se teda fakt udržuješ. Hele, tak já musím pochválit tady můj realizační tým, ten jsou skvělý. Kdybych třeba pracoval, vždycky tě motivují lidi kolem sebe. Ve Zlíně jsem třeba pracoval s Laďou Minářem. Laďa má dneska asi 120 kilo a kdyby vedle mě byl Laďa, ahoj Laďo, kdyby vedle mě byl Laďa, zamysli se nad sebou, tak bych asi se tolik nemotivoval. Tady mám Pavla Medinského, Méďu, který každý den běhá, plave, teď dokonce v neděli jde se Senátorem někam na triatlon zkrácenej. Vedle Mireček Oleňák, který se udržuje skvěle, furt mladý, o 10 let mladší, Mára Čech, a Tomáš Pupkaj jako kondičák, tak prostě mám realizák, který je aktivní. No, oni více mě motivujou, já jsem takový z nich už nejzpomalenější, ale snažím se a tady ty chyby jsem začal dělat už v Trnavě, nedělám to pravidelně, ale prostě se snažím, abych se cítil aspoň trošku fit. Zeptám se tě, co se ti vybaví, když se řekne 10. srpna 1988? 10. srpna 90. to bych mohl startovat v lize? To bych mohl na Dukle, asi tuším, že to bylo, ne? V dresu Rudé hvězdy Chem. Asi. Jo. Už je trošku dlouho, no. A vybaví se ti teď něco? Hele, já si vybavím jenom zápas, že já jsem na Dukle byl vlastně jako voják, ale jenom Bčku, pak jsem šel do VT Žatec na rok a půl. A tady, když jsem startoval na Dukle, trénoval to určitě Michal Jelínek, hrál tam se mnou, nebo já jsem hrál za Chem, kde byl Zdena Koukal, který je dneska sportovním ředitelem Slovanu. Hrál tam Jarda Šilhavý, Lindenthal, skvělý fotbalisti, Pavel Kuka. Tuším, že jsem k němu nastupoval do útoku. Já jsem hrál v útoku a jediný, co jsem tenkrát, za co jsem byl chválený, byl aktivní pressing. Já sám říkám, že jsem nejenom, že jsem sudeťák s Neštěmi, co Ústí nad Labem, ale zároveň jsem ještě syn emigranta, protože otec emigroval, když mi byli 4 roky do Německa, takže když jsem šel na vojnu do Dukly, z toho výběru, tak jsem si taky říkal, jestli tam bude někde něco, musím teda říct, že já jsem nikdy nějak necítil nějakou persekuci nebo něco takového. Ale šel jsem na Duklu, to byl čistě vojenský klub, tenkrát za Ačko hrál třeba Petr Rada. Potom jsem šel do VT Žatec, čistě vojenský klub, a vím, že když přijeli
vlastně pro mě z RH Cheb, tenkrát Jelínek a pan Bereš, náčelník, tak já jsem vlastně, a chtěli mě do RH Cheb, tak já jsem říkal, hele, ještě jsem měl 4 měsíce vojny a říkám jim, hele, já můžu jít jakoby hrát do Chebu, Cheb mě je sympatický, jako hraje tam, hrajou tam výborní fotbalisti, ale já nesnáším zelenou barvu, už byl druhý rok vojny a neumím si představit, že bych u vás jakoby pokračoval a měl na sobě cokoliv zeleného. Oni mi říkali, že ne, že bych stejně nemohl být, že bych byl vlastně kvůli tomu, že byl vlastně, otec byl emigrant, takže bych byl vedený jako občanský pracovník a vlastně neměl bych nic s tím společného. Pravda je, že my jsme tenkrát měli v občance, takový ty ještě listový jsme měli, nějaký 16. ministerstvo vnitra, 16. podíl nebo něco takového. A nikdo nevěděl z policajtů, co to je, takže když tě zastavil na silnici policaj, tak já jsem ukázal občanku a říkám, chlapi, jsme stejný, třeba za rychlost jsem podíval ministerstvo vnitra a jde dál. Jako jo. Když jsi říkal, že jsi sudeťák Ústí, Neštěmice, tak ale je potřeba říct, že spousta lidí tě má spíš zafixováno jako hodně spojeného se Zlínskem. Zlín, Slušovice, kde jsi působil, ať už jako hráč, nebo potom jako trenér. My jsme šli s rodinou do Slušovic v 89. asi 5 měsíců před revolucí, kde to byl takový klub, který se rychle rozvíjel a chtěli do první ligy. Tam jsem šel právě z Chebu po roce. Perlička byla, že když jsem vlastně se ptal, jak na mě přišli, tak mě Svaťa Pluskal, legenda fotbalu, který tam pro ně pracoval, vybral, když jsme hráli na Bohemce. A říkal, že hledali levý křídlo a já jsem manželce říkal, že já neumím levou kopnout. A ona se jí tam líbila, říkala, nech to bejt. No ale pak jsem po 3 letech ve Slušovicích, kdy oni šli do vlastně útlumu po revoluci, tak tam byl takový ještě administrativní výměna s Viktorkou Žižkov, tak šli Slušovice vlastně do krajského přeboru a já jsem tenkrát měl 2 nabídky, pravidelně na nás chodil Petr Uliční ze Zlína a ještě mě chtěl Míra Pelta do Jablonce, takže jsme se byli podívat v obě 2 místa, rozhodli jsme se pokračovat ve Zlíně. A ze Zlína jsme postoupili do ligy a nakonec jsem tam vlastně od 89, když jsme šli do Slušovic, jsme ve Zlíně zůstali do 28. Takže de facto opravdu skoro 20 let a mám tam spoustu přátel a samozřejmě, že mě spousta lidí tím, že jsem tam hrál ligu a trénoval, bere jako Zlíňáka, jako Moraváka. Musím říct, že ty právě z kluby, jako je Zlín a posléze Bohemka, kterou už jsi zmínil, máš to tak pěkně zatočený, že se vracíš na různá místa, dokázal skvělá umístění, protože vlastně pro tyhle kluby v té době skončit 6. nebo 8. to bylo pomalu jako pro Spartu Slávy vyhrávat titul. Tak jo, tak já říkám, ten úspěch u toho trenéra, potažmo celého realizáku klubu je těžký nějakým způsobem měřit, protože každý má jiné ambice. Vlasta Mareček, můj vlastně, řekněme, bratr fotbalovej, který mě přivedl k té trenéřině, tak vždycky říkal, že úspěšnost trenéra, tak jak on ji vidí, je pouze podle vlastně dodržených angažmá, jo? Dojetejch do konce, ne, že vlastně někde uděláš úspěch, pak tě 4x vyhodějí. A já teda musím zaklepat, že až vlastně jakoby na 2 výjimky, zatím OK. A tady já, jak se řeknu, hodně to mám postavený na nazvě to pozitivní náladě, umím samozřejmě být i nepříjemný a zakřičet a na druhou stranu prostě mám rád, když kolem sebe mám lidi, který to baví, který baví ta atmosféra. Já vždycky říkám, že se fotbalem musím bavit já, ale to taky jsem přišel na Bohemku a Bohemka, jak byla zvyklá, furt ještě tam pospíchala na tady tu éru a tvrdá práce, tak já zase si taky myslím, že tvrdě pracujem, akorát v jiném módu a tak jsem přišel na Bohemku a tenkrát vyšel někde nadpis, že fotbalem se chci bavit, když se budu bavit já, bude se bavit i tým, když se bude bavit i tým, budou se bavit i fanoušci. A někde pak komentář mi přinese příba a říká, co to je za kreténa, jaký bavení se fotbalem, to musí být tvrdá práce, jako za pospíchala. Takže já říkám, že prostě mám rád, když se to dělá týmově, když se to dělá v pozitivní náladě a ta atmosféra je taková, že se snažím i z těch kluků, kteří už třeba tu kariéru buď mají za sebou, anebo psychicky to třeba úplně nedávají, tak se zkusíte prostě dostat vejš. Bohemka, to byl taky velký kus tvého fotbalového života, co by trenéra. Jaké to je, když se dneska vracíš třeba s Libercem do Ďolíčku, protože publikum je tam hodně specifické, ale řekl bych zároveň hodně věrné. Tak já tam mám spoustu kamarádů, vlastně v managementu, ještě Darko Jakubovič jako šéf tam vlastně byl i v té době už šéfem. Já se tam vracím rád, lidský Bohemku mám strašně rád, bydlel jsem 3 roky ve Vršovicích, teď bydlím tady v centru, ale rád, když jdu Vršovicema, tak já se tam cítím jako doma.
Samozřejmě teď musím říct, že s Libercem se nám tam vůbec nedaří, ani s Bohemkou, ani s Pardubicema, takže mám radši ten dělíček z té strany tý pravý, než z té strany levý. Fanoušci, já s nima mám velmi dobrý vztah, dokonce se mi podařilo přivíst vlastně sponzora, pana Póra, co sponzoroval Trnavu, tak rok vlastně byli sponzorem Bohemky. Jo, určitě jsem propojený nejenom přes Petra Jandu, s kterým si pravidelně píšem a zve mě vždycky jednou za rok na party, tak přes lidi, co tam pracovali, přes Ivanem Trojanem se samozřejmě jsme v nějakém kontaktu a Bohemka je prostě rodina. Je to specifický klub v Čechách a Bohemáky a Dělíček mám strašně rád. Hmm. Ty jsi si vyzkoušel i zahraniční angažmá, ne tak daleko, v Trnavě. A bylo to z mého pohledu zajímavé v tom, že ty jsi působil jako trenér. Smlouva ti byla ukončena předčasně, po jedné výborné sezóně, druhé řekněme trošku horší, kde to asi bylo navázáno, že jste hráli poháry a přece tým na to nebyl zvyklý. Ale pak jsi se musel převtělit do role manažera a sportovního ředitele. A kolikrát se říká, že trenéři, pokud jim nad hlavou sedí taky trenér, ovšem ve vyšší funkci, tak jsou velmi, velmi nervózní, protože jenom čekají, kdy budou odvoláni a sportovní ředitel půjde o patro níž. V Trnavě to bylo, jenom rychle zhrnu, první rok po Bohemce to bylo 2011, fantastické poháry, všechno, skončili jsme druhý s mužstvem, který podle mě mělo tak na 5., 6. místo. Druhý rok jsme, já, sociál, majitel sociál, nechali to mužstvo prostě trošku zestárnout, bylo tam 10 kluků nad 30 let, odstartovali jsme velmi špatně, víceméně se to táhlo celou sezonu, já jsem už pak netrénoval, byl jsem v pozici člena představenstva, pravý ruky pana Pohoda pro sport a ostatní věci. Spartak se zachránil až v posledním zápase v Prešově, strašný, protože si hrál čistě jenom s Prešovem o to, kdo spadne, a Prešov stačila remiza. Tenkrát Jan Blasko dal góla a Trnava zůstala v lize. Já jsem potom odešel vlastně do Budějic a trénovat nároďáky, tady ty U18, U20, super štace, spousta kluků, co dneska vlastně třeba potkávám, tak nám prošla rukama. A pak vlastně volal Vlado Pohor, jestli bych se mohl vrátit do Trnavy v pozici. On chtěl, abych byl šéf-trenér a zároveň, ale nebyl jako ten, který vede tréninkový proces, ale šéf-trenér, který kaučuje a zároveň generální manažer. Já jsem mu říkal, že to nejde v obě dvě role, že vlastně nemůžu sám sebe vlastně gajlovat a kritizovat. Ale říkal jsem, že nechci jakoby trénovat, to jsem dal najevo i vlastně dopředu, že pokud budu v Trnavě, už nikdy nebudu Trnavu trénovat. První sezóna byla ještě taková, že nás honili dluhy z minulých sezón, nějaká exekuce, nějaký soud. Bylo tam hodně finančních problémů, spožďovala se třeba i mzda a nefungovalo to, nicméně na další rok jsme se nachystali. Vlastně na jeden typ jsme přivedli manažera nebo trenéra z Rakouska, z Austrie Vídeň, Nestora El Maestro. Povedlo se nám společně s silama přivízt hráče, který nám pomohli, podařilo se stabilizovat finance a nakonec jsme s Trnavou vlastně po 45 letech udělali titul, což bylo famózní, protože jsme navázali na tu éru Adamce, Jarábka, Dobijáše a tak dále, pana Kuny. Takže super atmosféra, fantastická, chodilo 18 000 lidí. No a pak se nám ještě podařilo tu další sezonu navázat, že Nestor skončil, protože nevěřil tomu, že můžeme hrát poháry, odešel do CSKA Moskva. A já jsem přivedl vlastně Radka Látala a s Radkem se nám podařilo udělat vlastně skupinu Evropské ligy z prvního předkola, což byl majstrštyk, dokonce s Červenou zvezdou jsme válčili o play-off Ligy mistrů až po 1-1 jsme vypadli v prodloužení. Tak se nám podařila Evropa, kde jsme ještě udělali třeba s Fenerbahce a s Anderlechtem 7 bodů, takže paráda. Pak se majitel rozhodl klub prodat, my jsme s Radkem skončili, ale já jsem na ještě dojížděl. Padlo tady reprezentace, 18, 20. Kdyby se podíval dneska na hráče, které si měl pod rukama, kdo ti z nich přišel jako největší talent, respektive kdo si myslí, že z toho dokázal nejvíc vytěžit z toho talentu, protože talentovaní museli být všichni, že? Ale je to strašně zajímavé, protože když třeba sleduješ éry Dominika Maška a Venci Černýho mladšího, který byli v té době vždycky nejlíp hodnocený dorostenci, tak vlastně ani jeden z nich díky třeba i zraněním, možná byli přetížený v té mládeži, tak díky těm zraněním nenaplnili ten potenciál, který třeba v té době měli. Kdo určitě mě zaujal nejvíc těch hráčů, byl Patrik Šik, jo, který byl naprosto výjimečný. Já jsem tenkrát nesouhlasil s Jardou Hřebíkem a s Martinem Haškem, který, když jsme spolu mluvili na Spartě, který
jakoby ho kritizovali za to, že málo pracuje. Já jsem ho viděl, když jsme ho měli v nároďáku na Elite Round v Bulharsku, že umí pracovat fantasticky do defenzívy, že prostě není línej na krok. Samozřejmě je to jako každý hráč, že s ním musíš mluvit nějakým jazykem. Každopádně Patrik, ta jeho levačka, ta jeho technika byla naprosto famózní. Plus takové, já vždycky říkám, že někteří hráči jsou hezký, někteří jsou oškliví. Jakoby na pohled Patrik je prostě ještě k tomu všemu fantastická figura. No a když bych zase dal takový ale obrácený, tak třeba Tomáš Souček, jo, ten v té době, tak jak se říkalo, že ani na těch hostováních neuspěl. U Tomáše by si prostě nikdy neřekl díky takovému tomu jeho pomalejšímu pohybu v té době a menšímu sebevědomí, nikdy by si neřekl, že může dneska prostě být lídrem, ex-lídrem Slávie, lídrem reprezentace, lídrem West Hamu, to vůbec. A třeba u Tondy Baráka taky ne, protože Tonda byl výborný fotbalista, ale prostě pomalej pohyb, jenže to dokáže už nahradit zkušeností a chytrostí. A Alex Král byl výborný v některých věcech, fantastický v píli, ale taky by si nikdy neřekl, že bude mít takový akční rádius a že bude takhle daleko. Já když jsem pak hodnotil si nějaký, co rozhoduje, tak mi z toho vyšly prostě jenom dvě věci, a to je potenciál a disciplína. Jakoby, jo, vlastně chuť něco dokázat, jo, že když nemáš tyhle ty dvě věci, vlastně jakoby disciplína, morálka, bych to nazval, jako ta morálně volný. Když nemáš tyhle ty dvě věci, měli jsme tam spoustu opravdu talentovaných fotbalistů, kteří neměli tu touhu a ten cíl, a ty to prostě nedali a už dneska hrajou třeba 23. krajský přebor. V Liberci se nehraje krajský přebor, tam se hraje liga, ale vy to máte podobné na severu s Jabloncem, i když letos je to trošku rozdílné, ale většinou v Liberci průvan. Podzim, zima, jaro, furt se lidi mění a přicházejí. A říkám si, že pro tebe jako pro trenéra to musí být hodně složité jednak pracovat s novým materiálem, oťukat si ty lidi, a až možná je to víc psychologická, než ta vyloženě trenérská práce na place. A tak já to mám takhle postavený, já to mám dneska tu trenéřinu postavenou, takže nebudu říkat, že jsem Ferguson, ale mám to postavený, takže opravdu jakoby určuju ty pravidla v rámci našeho realizáku, samozřejmě s tím, že když kluci, protože jsme nejenom že kolegové, ale zároveň kamarádi, když mají jiný názor nebo mají jinou myšlenku a je prostě jakoby lepší nebo poměrově výrazně proti té mojí, tak nemám problém říct, jasně, tohle se mi líbí víc. Navíc oni už dneska vědí, že jakým způsobem pracujeme, a vlastně už ani nemusím kolikrát něco říkat a stejně to jakoby jede. A dneska to je opravdu o tom, že já jsem ten, který je spíš coach, organizační propojovatel mezi vrškem, spodkem a takový nějaký ten, který udává, učuje pravidla, ale takový ten samotný tréninkový proces jsem vlastně na každém tréninku, beru si jednotlivý hráče, ale už spoustu práce má vlastně Máraček, to je jasný, Kondičák, to je jasný, a Medy s Mirou Holňákem, který vlastně ten samotný tréninkový proces vedou. Já jsem rád za tu nabídku z Liberce, protože dva roky předtím, než jsem šel do Liberce, tak jsem zvažoval, co dál. Zvažoval jsem, že budu řešit skautskou práci právě s propojením s panem Pórem, vyhledávání hráčů, a což by mě taky svým způsobem bavilo, cestovat po světě a vyhledávat, když právě pak přišel covid a všechno se to změnilo. Ale nakonec jsem dostal možnost z Liberce, absolvoval jsem dva výslechy u pana Karla. Od začátku byly férově vedený ve smyslu, že žádný malování nějakých vzdušných zámků. Prostě nehledám trenéra, který mi řekne, že chce 5 hotových hráčů po 5 milionech a pak se o něco pokusí. Hledám trenéra, který bude akceptovat to, že tu máme nějakou obměnu. Trenér má jasný úkol. Buď přinese sportovní úsek peníze z prodeje hráčů, nebo vlastně se musí dostat do Evropy v nějakém horizontu, aby ten klub mohl dál fungovat, aby ten klub mohl prostě žít a prosperovat. A ten klub vlastně 27 let vlastně funguje, 25 let nikdy se nestalo, že by se spozdila výplata. Je to naprosto korektní klub, který patří do české špičky. Ty jsi hodně tvrdohlavý, a co na srdci, to na jazyku. A pan Karel, řekněme, že je taky velmi svérázná figura v jednání. Jsem si říkal, jak dlouho tohle může trvat? Ty debaty s ním jsou samozřejmě tak, jak s každým majitelem, když se ti nedaří, když se nám nepodaří zápas, nemusím ani dostat naloženou, umím si to sám vyhodnotit. Teď jsme hrali třeba se Slováckem
První poločas to byl katastrofa, druhý trošku lepší, ale stejně jsme prohráli a ten zápas celkově nebyl dobrý, no tak si umím vyhodnotit, že to prostě bylo celý zle, jak říká jeden můj kamarád na Slovensku, celé zle. Ale na druhou stranu, jakoby kolikrát se nasměju, právě protože pan Karl má i takový svůj svérázný humor, když mi volá někdy na jaře, jsme prohráli ze Slaví a to byl asi nějaký ze 4 zápasů, jedna remiza, jedno vítězství a 2 porážky. A on mi, předtím jsme měli sérii zase výbornou, on mi nějak volá a říká, ještě vás to baví trénovat tohle mužstvo? A já mu říkám, jo, tak víte, jak to je, tak fotbal je takový, no někdy prostě máte období, kdy se vám daří a někdy máte období, kdy se vám nedaří. A on říká na to, no ale sleduju, že vám už se nedaří poměrně delší dobu. V zimě, kde nám odešlo hodně hráčů a nebyli jsme úplně špatně postaveni v tabulce, a byly vydělané finance vlastně z Evropy, takže tam se dalo do toho mužstva prostě víc napumpovat, aby jsme z toho teď těžili. My teď máme prostě problém, protože 2 období za sebou jsme hodně pustili žilou. Vy jste třeba Jakupeše, kterýmu se podařil vlastně postup ze Spartou a ty příchody nejsou v takové kvalitě. Ty jsi proslul i tím, že jsi svým způsobem pro velký fotbal zachránil Jana Kuchtu. To je takové zprávy z Liberce, že jeho názor na to, jak má pracovat, jsou rozdílné od těch tvých a že jsi snad sáhl i k drobným fyzickým trestům. Ale najednou vidíš, kam se Jan Kuchta dostal. Jo, jestli to člověka i zahřeje jako trenéra. Hele, tak samozřejmě, že to potěší za celý realizák, jsem rád, ale tam to bylo právě o tom, že potěší nás každý přestup, jo, ať je to Oscar, Kačaraba, který jo, prostě těch men tam je mraky, my teď kam se podíváme. Tam jsou hráči, kteří vlastně prošli Libercem za poslední 2-3 roky, takže jsme rádi, že jim můžeme pomoct prostě přijít teď konkrétně poslední Péša. Jsem strašně rád, že se mu podařil skvělý zápas a pomohl Spartě k postupu. Super, viděl prachy, který se zase roztočí v českém fotbale, jo, takže jenom dobře. A co se týče Kuchťáka, no tak zase se bavíme o tom potenciálu. Jo. Já jsem viděl, že Kuchťák není špatný charakter, jo, ale je svůj, specifický. Ale měli jsme v nároďáku U19, 9-7, který vedl Pavel Malura, já jsem byl asistent, tak jsme měli útoční trio, byl Kuchta, Mihálik a ze Sparty Půlkrab a ještě Jirka Klíma, co teď šel do Ostravy, byl jako 4. útočník, 3. 4. Všichni byli fantastický a všichni uměli dávat góly i na úrovni zápasů s Italama, Belgičanama a tak dále. Takže bylo jasný, že ten Kuchťák to umí. Jo. Kuchťák 4 stanicema, kterými prošel, tak vlastně moc neuspěl právě kvůli povaze, která je taková, že byl náladovej a dokázal být i provokatér a ještě vlastně se urážet prostě na dělo. Naskytla se možnost, aby šel k nám, Slavia tenkrát ho moc neřešila, tak jsem se s ním spojil. Dal jsem za něj ruku do ohně, vzali jsme ho na hostovačku, no první půl rok jakoby katastrofa. Jo, to bylo, odehrál možná 3-4 dobrý zápasy, poločasy, na tréninku kolikrát se hádal, jo, najednou zmatenej, nevěděl, jestli má běžet doprava doleva, musím říct, že na jeho obajobu, že si prošel neúspěšnýma angažmáma, hlavně Teplicema. A druhá bylo, že nebyl dobře fyzicky připravený, jo, protože laboroval. No a já jsem pak přišel někdy v listopadu, jsme se Zdenkem Koukalem se bavili a říkám, hele, on je u nás na hostování, ale abych ho potřeboval, abych mu mohl dávat větší čočku, tak ho dostat na trvalo, aby byl on naším hráčem, protože on furt cestuje po hostovačkách a už ho to nebaví. On je navíc ještě z Pardubice, což není úplně daleko. Tak jsme říkali, tak já říkám, hele, Slávie, teď o něj nestojí v tomhle tom horizontu, tak se zkuste dohodnout se slávistama, a že vlastně si ho vemem a udělejte jenom vlastně procentuální věci do budoucna, odkup a tak dále, a tak dále. S tím, že jsem to musel vysvětlit teda i pánovi Karlovi, který jako by říkal na začátku takového dřeváka, co tu s ním budem dělat. Já říkám, jo, ale on je teď úplně na dně, jo, já mu říkám, a teď já nevím, se tam řešil plat, a já říkám pánu Karlovi, pán Karl, on když sem půjde, já ho sundám i platově. On říká, platově vám nic nepůjde. Já říkám, půjde, protože momentálně ví. Takže i Kuchťák ubral, což bylo důležité, že ukázal vlastně charakter. No a přišel k nám s tím, že vlastně se neskutečně chytil. Hnedka se to nadstartoval od zimy, on jak kdyby si srovnal myšlenky přes Vánoce. No a museli jsme ho držet furt pod tlakem. No ale nakonec udělal skvělý jaro a víceméně za 5 měsíců na něm Liberec viděl 9 milionů. Co bude úspěch pro Liberec na konci téhle sezóny? My jsme v takovým, nazval bych to, syrovým stavu, kde
máme ještě nějaký zraněný a ten mančaft máme teď opravdu hodně, hodně. Rozhodli jsme se i v podstatě majitel, že začneme sezónu s takovým, bych to nazval, malýma hráčema, s hodně kádrem, který je užší v té kvalitě, Gebre, Selase, Mikula, Havelka a tak dále, a má od nějakého 12. hráče samý mladíky. Jo. Takže řekli jsme, že to rozjedeme takhle, pak na to budeme reagovat. Už teď prostě máme jména, který budeme řešit v případě, že se to nepovede. A samozřejmě, že důležitý je tak, jak já říkám, nemotat se kolem toho té skupiny o záchranu, protože viděli jste loni, jak rychle tam spadla Boleslav a kolik do toho museli pak nainvestovat prostředků, aby se z toho dostali, aby vlastně tu sezónu nakonec zachránili a nepřestali a investují pořád. Jo. Takže důležité je chytit to tak, aby prostě ten podzim si vybudoval nějakou odrazovou příčku a zase měl možnost v zimě reagovat a někam se vyvíjet. No. Teď je to takový, že teď jsem sám zvědavý, protože opravdu to mužstvo je, nazval bych to, hodně, hodně mladý. Tak já ti budu držet palce, ať jsi veselý, spokojený a ať když se potkáme, tak ať je o čem povídat. Díky moc, Míro, za pozvání každopádně. Rád tě vidíme, asi s tebou někdy zahrou fotbal a zdraví mi tady Real Top Praha, kamarády. Můj dnešní host, Pavel Hovtych. Díky, naschle. A tohle je už úplně všechno pro dnešek. Jestli vás zajímá, kdo si do mého krásného křesla sedne příště, tak sledujte tento kanál i nadále, to je úplně ideální cesta. Také můžete mrknout na Facebook, eventuálně na Twitter a potkat se můžeme i na TV Seznam nebo na webu Seznam zprávy. Ale teď už je to fakt úplně všecko. Mějte se fajn.